Takže, moji milí přátelé, já vás tu vítám u dalšího videa. Nyní tady máme trošku odlišnou hru a to je Hogwarts Legacy. Z názvu videa víte, co se dneska bude dít, ale samozřejmě tady musím nějak říct. Nebudeme hrát normální, já jsem samozřejmě tuto hru už dávno dohrál, už je tomu asi rok. Velice se těším na dvojku, ale asi víte, že už tomu taky nějaký čas, že Hogwarts Legacy má přímo ve hře možnost módů. A my si samozřejmě zahrajeme nějaké módy. Tady vidíte, že tady máme jako docela velkou spoustu módů, ale necháme aktivní tyhlety. A dneska se necháme zavřít do Azkabanu a utečeme z něj. Co tady také máme je, že nepoletíme na koštěti, poletíme, vzhledem tomu, že budeme zlí, tak si můžeme dát smrtijetské létání, jak že za nima letí ten černý vzduch, nebo jak to popsat, teď to tady jenom musím najít. Máme tady tedy nastaveno, že můžeme používat všechny kouzla bez cooldownu, prostě můžeme tady spamovat Avada Kedavra, jak jen chceme, a můžeme zabíjet kohokoliv chceme, takže dostat se do Azkabanu bude o něco snazší. Takže to jsou mody a my teda jdeme do této hry a jdeme do Bradavic. Tak jo, a jsme v Bradavicích, jsme v tomto nádherném hradu. Jinak můžete si všimnout, že mám toto úžasné oblečení, toto je mod, taky možná jste si ho všimli. Toto je oblečení Gellerta Grindelwalda, jo, myslím si, že se to bude hodit. Je vlastně vzhledem k tomu, jakou jsem stral módovaně žehůlku, to jste taky možná mohli všimnout. Toto jsem každopádně já jsem tuto hru dohrál, hrál jsem za Havraspár, což je moje oblíbená kolej. Já vám tam můžu hodit můj profil na Wizarding World, teda teď se to jmenuje harrypotter.com, ale já tomu furt říkám Wizarding World, samozřejmě větší OGs tomu můžou říkat Pottermore, protože to samozřejmě všichni ví, co je. Já už jsem to dohrál, takže já teda tady nebudu spoilerovat. Každopádně slíbil jsem si, že možná až bude trailer na Hogwarts Legacy 2, na kterou se velice těším, tak bych si možná zahrál ten příběh znova. Já jsem ho chtěl hrát už několikrát, vždycky jako, protože já jsem to dohrál, měl jsem potom depresi, protože jsem pak nevěděl, co mám dělat, tak jsem měl takovou jako depresi po dokončení hry. Tady nám samozřejmě hraje krásně portrét. Tak jsem nevěděl, co dělat. A chtěl jsem to hrát znova, ale nějak to prostě nešlo. Já jsem si říkal, že si to zahraju za Mrzimor, protože Mrzimor mi taky někdy jako vyšel v testech, tak jsem si říkal, že bylo fajn si za ní zahrát. Každopádně já teda hraju na ovladači, protože já teda mám ovladač tadyhle, abych mohl hrát Tour de France, což nejde hrát na klávesnici. Můžu jakože když chci, můžu se takhle jako přepnout na klávesnici, ale vzhledem tomu, že jak jsou ty čísla, já musím mít anglickou klávesnici a potom to jako přepínat, tak je to jednodušší hrát s tím ovladačem, prostě mu ovladač hraju. Protože někdy si nemusím vzpomenout na to, že potřebuji si přehodit klávesnici. Tak a tady máme naprosto fantastická kouzla. Ano, mám tady mod, že tady máme kouzlo Sectum Sempra, které je z nějakého důvodu neproměnitelná kletba, ovšem jako v reálu není. Každopádně myslím si, že Crucio se bude hodit. Sakra, jsem nechtěl. Už jsem to dlouho nehrál, tak trošku chytám to, každopádně jdeme někoho zabít. Tak jo, přátelé, já jsem momentálně v prasinkách. A budeme doufat, že tady budeme moci někoho zabít. A to bude chvilku trvat, než tady budeme moci někoho zabít, respektive než najdeme někoho, koho můžeme zabít, protože asi nemůžeme zabít jen tak někoho, jo. Ok, ale vypadá to, že tady u 3 košťat jsou nějaké potenciální oběti. Třeba ředitel Bradavické školy. Nemám ho rád, takže profesore... A už jdou. Tak si pojďme užít tadyhle. Kde jsou bystrozoři? Tady jednoho máme. Tak užijte si toto uspokojující spamování kletby Avada Kedavra. Avada Kedavra. Otáčej se směrem.
Okay, zajímavý, že ten umí hodit kletbu i jako dozadu, to je docela jako zajímavá schopnost. Umí něco takového Lord Voldemort? Jak se bojí všichni ti bystrozoři, jak už tady jako uhejbaj. Tamhle máme nějaký NPCčko, který můžeme zabít. Tak už to vzdáme, necháme se uvěznit. Tak jo. Jsme v Azkabanu. Toto je naše azkabánská cela, vidíte, že už máme naše hadry. OK, byli jsme odsouzeni k doživotnímu vězení v Azkabanu. Ne tak rychle. Udělali chybu, že nám nechali hůlku. A jde vidět, že umím s hůlkou neuvěřitelná kouzla. Nevím, jestli jsem ji sem propašoval. A nebo jestli nám ji prostě nechali. Jestli jo, tak jsou ti bystrozoři pěkně tupí. Každopádně tady máme zámek level 3, který musíme odemknout. Zajímalo by někdo byl nejmladším vězněm v Azkabanu? Jestli to byl už nějaký jako student Bradavic? Jestli skončil v Azkabanu? Takže musíme se otevřít tyto dveře. Já jsem to vždycky dělal automaticky, ale už jsme se to naučili bez toho, takže... Tak. A unikáme z Azkabanu. Holy. A umřím. Jeden. Druhej. Třetí. Tak, to byli lokální bystrozoři. Ajajajaj, a já jsem zasažen, ale dobrý. Dáme si healy, až se mi to odlagne. Výborně, máme naštěstí Wiggenweld Potion. Aha, tady máme další. Trošku se to laguje. Tyjo, jako i když je to ve hře, tak je to jako hrozně zajímavý pocit být tady prostě v Azkabanu. Tady máme, koukám, další bystrozory, kteří na mě nepůjdou, protože jsem za touhletou mříží. Každopádně musíme se připravit na další fight, protože bez pochyby to bude maso. Odemčeno. A jdeme na fight. Teda jenom poprava lokálních bystrozorů. Jinak toto video nepodněcuje k násilí, toto video je pouze zábava. Tak, to bychom měli. Tak, pokusíme se jít dál, uvidíme, kam nás to zavede. Tady jsou nějaké další zamčené dveře. Tak je odemkneme a uvidíme, kam nás to dostane. To je vlastně jenom o odemykání zámku, jo. Tak, tady jsme se dostali někam, hele, čestka. Uvidíme, co tam je. Jsou tam třeba moje hadry? Ne, tady mám prostě nějakou věc. Nevím. Horror report. OK, asi nic jiného, hele. Hele, dveře. To je úplně děsivý, já si úplně bojím, že tady prostě na mě někdo vyskočí. Nebo něco. Kamo, miluji Hogwarts Legacy, je to nejlepší hra OK, a my se tady teď teda máme jako proplíst mezi mozkomorama, jo? OK. Fuj, Tybal. Ne, fuj. Ty vole, já mám normálně husí kůži. Přísám bohu, mám normálně husí kůži. Je mi z toho hrozně hnusně. Je to humáč tady tohleto. Jste proplejtat mezi s těma stvůrama černé magie. Fuj. Fuj. Kamo, fuj Tybal, to je fakt hnusný. To je fakt odporný. Jste tady proplejtat mezi
těmhle s těma hnusnýma stvůrama. Asi nejhnusnějšíma stvůrama tohoto světa. Ok, asi se máme dostat sem. Asi, protože Moskomorům jsem úplně jedno. Což si myslím, že je dobrý. Tak, co teď? Útěk, jo? OK. A teď teda máme uletět prostě Moskomorům. 1. A letíme. OK. Tak tady máme toto kolečko. Jasný, to nám dává boosty. Tak, teď máme teda proletět tady s tím kruhem. Ano, mlať. Yes, máme další kruh. Jako týpek je nějaký moc veselý na to, že právě utíká z Azkabanu. Ne, fuj, já jsem to nevzal, no to je jedno. Tak 300 metrů do další tý hnusoty. Tak. Ne, já jsem to nevzal, no to je jedno. Kámo, útěk z Azkabanu. Sirius Black to měl asi jednodušší, ale... Jinak je fascinující, že ten Azkaban je takhle zničený, přitom to bylo až ve Fénixově řádu, takže to je takové k zamyšlení, jako jak k tomu přišli, že ho takhle nechali rozbitej. Když jakoby by být neměl ještě, tehdy byl Azkaban celý. Ok, uznali nám to, ale teda já se tady docela kroutím tady na tom ovladači. Tohle to by asi se lépe dělalo na klávesnici, ale zbytek to kouzlení se rozhodně dělá líp s ovladačem. 6. Fuj, ale to bylo hnusný. Tohle to fakt bylo hnusný. Vůbec se mi to nelíbilo, tohle fakt jako, to byl human, super. A těším se až tady odsaď zdrhnu, protože ti Moskomorové jsou fakt jako odporné stvůry. Těžko říct, jestli horší stvůry jsou ty Moskomoři nebo ti vězni, jako, to si myslím, že bude jako 50-50. Ty krásou už jenom kousek. Stihneme to do 3 minut? To stihneme. Jo, utekli se z Azkabanu. Fuha. To bylo hnusný, kámo. Utekli jsme. A jsme na okraji mapy zřejmě. Můžeme se podívat, jako kde jsme na mapě. Jsem zvědavý, jako kde nás to vyplivlo. OK, na asi úplném okraji. OK, ne na úplném kraji, jako jsme tady, ale... To teda jako bylo pěkně hnusný. Každopádně asi zase oblíknem. No nic, tak toto byl útěk z Azkabanu, přátelé. Utekli jsme. Takže se asi můžeme mírumilovně vrátit zpátky do Bradavic. Takže já vám možná na konci tohoto dílu vám ukážu naši společenskou místnost. Která je, myslím si, nejhezčí z celého hradu. Ze všech kolejí. Tak. Myslím, že ten mod s Grindelwaldovým oblečením se trošičku rozbil, takže si asi dáme jiný hadry. Tak, teď jsme konečně normálně oblečený, to jsou vlastně moje normální hadry, které jsem tak jako nosil většinou po dobu tohoto studia v Bradavicích. A tady se asi s vámi u sochy Roweny z Havraspáru můžu rozloučit. Útěk z Azkabanu si myslím byl velice dobrodružný. A já vám děkuji, pokud jste dokoukali až sem. Nebudeme ho zabít, myslím si, že Azkabanu jsme si užili víc než dost. Každopádně vám děkuji, že jste dokoukali až sem, doufám, že se uvidíme někdy u nějakého dalšího videa a mějte se krásně. Bye bye!